Já bych se zeptal, přijede-li návštěvník do vaší obce, tak, a jezdí-li tu často, tak si může povšimnout řady takových novostí. Mohl byste některé přiblížit, co je tady nového obcí a Z úhledného? novostí snažíme se tady pomalu postupně předělávat náš sportovní areál, který víceméně je taková, řeknu, dominanta spolu s historickou zahradou. Vedle toho nám rostl, nebo vyrostlo teďka podporované bydlení, což je 7 bytových jednotek, které, řeknu, byly vybudovány pro důstojné dožití seniorů v tím, řeknu, už po produktivním věku. Takže asi to je taková ta jedna z posledních novinek, která tady vlastně vyrostla. Jo, takže... To myslíte tam ty stavby u toho sportovního areálu, Ano, tak, ano, že tam vidím pořád nějaký pohyb, tak tam jsou seniori. ano, ano. Jo. Pak jste je zapomněl, co se takovou novost pro mě je parkoviště u hřbitova. Jo, no, už dlouhou dobu vlastně jsme, nebo se furt o tom mluvilo, protože hřbitov je zrovna v takovém místě spolu s kostelem, kde je malá možnost zaparkovat auta. Když náhodou řeknu událost, většinou to bývají pohřby, tak je těžko potom Je to zaparkovat. nevídaná věc v mých očích, tak je tabulka pod oznámením, když člověk vyjíždí do obce, že jo? Tak pod tím, jak jsou Horní Bojanovice, tak pod tím je tabulka. Jasně, je to víceméně tabulka označující, že zde vlastně v obci byl zaveden tržní řád a nastaven. Ono je to víceméně asi tak necelý rok, kdy se, řeknu, ve všech obcích i v okolních protrhl pítel s různýma službama, nabízení, většinou to bývá nabízení služeb přes distributivské sítě, energie, plyn, elektrika, samozřejmě různí všelijací makléři, a je to celkem dost nepříjemný pro naše seniory. Jo? Vtírají se do domů, stalo se na tady už několik vlastně případů, kdy za náma vlastně chodili zpětně, aby jsme jim pomohli z té smlouvy, aby mohli vypovědět, protože tak, jak se říká, smlouva hodně obsáhla, malý písmo, a ti seniori si potom, řeknu, až v konečném důsledku vlastně uvědomí, co vůbec podepsali, a samozřejmě snaží se tady z tohohle vybruslit. Takže kdo chce, samozřejmě, tak si tu službu najde, ale víceméně tím tržním řádem jsme nastavili, že sem nikdo vlastně nemůže tímhle způsobem jít do obce a prodávat a nabízet, co chce. Vždycky musí samozřejmě jako provatník dojít na obec, a pokud obecní úřad mu schválí tady tuhle možnost, tak samozřejmě a my uznáme, že je to pro naše občany dostatečně zajímavý a něco jim to přinese, tak potom tady tuhle službu uvolníme. A... Vaše chlouba je, řekněme, koupaliště, protože v podstatě mnohé obce ta bývalá koupaliště zaneřádila a nechala prostě splundrovat a podobně. To koupaliště už je několikátý rok a nejsou tam žádné problémy, nebo... No, koupaliště sama o sobě funguje ještě z doby, řeknu, totality. Když jsme na tím přelomu, tak nějak se to začalo vlastně to koupaliště budovat, kdy to mělo být ze začátku myšlená, že to bude víceméně vodní plocha jako hasičská nádrž, ale po řeknu, nějakých apelacích našich občanů se z toho udělalo koupaliště, nebo ten záměr se hnedka vlastně předělal na koupaliště samotný, a víceméně už z dlouhé doby mého dětství to koupaliště funguje. Samozřejmě ty technologie jdou furt dopředu, samozřejmě koupaliště stárne, tak je potřeba obnovovat tu technologii, tu samotnou nádrž, takže samozřejmě stojí to mnoho peněz, ale určitě je to jedna z atrakcí, kterou, řeknu, okolí vždycky uvítá, a jsme rádi, když sem ti turisti a návštěvníci dojedou aspoň za tím koupalištěm samotným. Ano. Stálá expozice Rodáka byl nápad Rodáka nebo obce? No, bylo to takový, řekl bych, trošku vzájemný. Ta expozice samotná, nebo pan Vojtek, protože je tady samozřejmě rodák, je to víceméně domeček přímo za naším obecním úřadem, tak protože se jezdí na různé akce, dělá se zde křest svého kalendáře, a řeknu, za místníma občanama často jezdí a říkám, zúčastňuje se tady těch akcí. Protože řeknu, těch obrazů sám, jak říkal, má doma opravdu hodně, a někteří by určitě stáli za to a stojí za to zhlídnout, aby to veřejnost měla možnost se na ně podívat, nejenom aby leželi schovaný doma za skříní, byť je to taková ta srdeční záležitost, jak říkal pan Vojtek.
tak nám to samozřejmě nabídl. Po domluvě více mě moje dole pod obecním úřadem zasedací místnost, kde jsou doposud obrazy vystaveny. A do budoucna, protože máme tady bývalou školu, no, budovu školy základní, kde máme obecní muzeum, ještě není úplně doděláno, a tam by to mělo být součástí, tady ta galerie měla by tam být přesunutá, aby to sloužilo k tomu plnému účelu, na kterým je to vlastně, pro který to myšleno. A poslední otázka, tak do konce roku, co tak jako hrnete před sebou, nebo co vás čeká, co byste měl stihnout? No, řeknu, nejsou to žádný nějaký veliký akce, ale určitě jsou potřeba. Je to dodělání veřejného osvětlení zrovna na ulici pro podporované bydlení, kde máme ubytovaný nebo kde bydlí ti seniori. Dodělání komunikace přímo v tom samém místě ještě, kde nám chybí točna, ať už kvůli svážení tuhých komunálních odpadů, anebo samozřejmě kvůli bezpečnosti, aby se mohli otočit hasiči. Takže to také by základní věci. Samozřejmě o té údržby po té obci samotné je hromada, vždycky to závislí hodně na financích a vždycky až ten přelom té tři čtvrtiny roku vlastně ukáže, kde ještě ty finance, nějaké rezervy jsou a co si můžeme potom dovolit, řeknu, dodělat, aby jsme toho podělali, řeknu, i co nejvíc.